Roger Bier 550. Hold position due to your slot. Někdy bychom mohli zajít spolu na pivo. Našel jsem ho přednedávnem, tak jsem si říkal, že bych tady v okolí mohl vyvěsit oznámení. Vždy som rozmýšľala, že akí ľudia bývajú tomu proti. Že s kým si asi tak pozeráme do okien. Já taky. Taky nad tím často přemýšlím. Sme susedia však. Niekedy si myslím, že šťastie už ani neexistuje. Znám lidi, kteří jsou šťastní. Šťastná rodina. Hledám tadyhle tohle chlápka. Bydlíme takový kousek od sebe. Ještě jsme se nepotkali. Nemohli bychom jít k tobě. Lecos mi to tady připomíná. Ocko župan. A vy jste kdo? Záleží na tom? Dali ti jasné, že na tom záleží, toto je můj byt. Můžu jí říct, že jste se tady stavil. Naschle. A